Čus lidi, já jsem Šubrinka a dneska lidi je to konečně tady. Máme tady konečně Minecraft Dungeons. Hra, na kterou jsem se těšil víc jak rok, ty krásy, když to oznámili, jako nějak víc, tak jsem se na to strašně moc těšil, hrozně se moc těším, až si to dneska společně zahrajeme a jde tady hlavně i taky o to, že pokud se vám ta série bude líbit a chcete, abych v ní pokračoval, nebo série, tohle video bude líbit, tak uděláme z toho menší sérii, ve který bych prostě hrál Minecraft Dungeons a pokračovali dál a dál a byli bychom lepší a lepší, lepší, no chápeme se, bude to prostě super. Takže lidi, jestli chcete, abych pokračoval v týhletý, abych to udělal sérii z týhletý hry, tak tam hoďte lidi 800 lajků, uděláme z toho sérii, hypejte to pořádně a bude to paráda. Nicméně, tady na začátek teda dáme, že chceme mít angličtinu, dáme continue, zapneme si titulky, ty máme zaplý a dáme continue, kde by měla být teď nějaká cutscéna, ve který vlastně se ukáže, o co v týhletý hře vlastně jde, jaký tam bude vlastně nějaký ten příběh a podobně. A dáme se pořádně teda do toho. Tady ještě dáme continue a je to tady. It was a time of great adventure and danger. Shunned by his kin, an illiter wanders the land, seeking a new home. But all he found was hatred. Driven by rage against those who wronged him, he wandered blind to whatever end. Until at long last, the illager found something that would change him forever. The Orb of Dominance. Corrupted by evil, driven by vengeance, the Arch-Illager made all bow before him. And if they did not bow, they would fall. The Illagers raided the land. Who would have the valor? The purity of heart to stand against the Arch-Illager's reign of terror. Well, not that one. But maybe you. Minecraft Dungeons. Lidi, je to tady. Takže jen abyste věděli, o čem to vlastně o čem to bylo, pokud neumíte anglicky, vám to v jednoduchosti teďko řeknu. Jde v podstatě o to, že malinkatej illager chtěl být prostě kamarád s villagerama a nikdo ho neměl rád, tak prostě se najednou nechal svéct prostě temnou magií a stal se z něho úplně totálně nejbrutálnější černokněžích, co kdy v životě mohl být. Všechny illagery si podmanil, je to jeho jedna velká armáda a prostě začal útočit na všechny villagery a na všechno, co je dobrý. Takže my musíme, co je naším hlavním cílem v této hře, musíme porazit tohodle malého illagera, který je jako velký černokněžník. A bude to fakt zajímavý, ty kráso. Fakt se na to strašně těším, jak sviň. Nicméně koukám, že tady teda máme teďko na výběr teda to, že si můžeme vybrat nějakou postavu, můžeme se vytvořit postavu. Je škoda, že nemůžu mít ten svůj vlastní skin, který vlastně jako vždycky mám. Je to fakt jako škoda, kdyby to byla možnost tady takováhle, tak by to bylo to nejlepší, co by mohlo být. Přece si to představte, že bych tady prostě bojoval prostě za svůj skin, to by bylo parádní. Nebo že byste si mohli dát svůj vlastní skin. Koukám, že tady dokonce jsou i nějaký DLCčka, který teda koupený nemám. A dokonce můžete hrát i za Steve'a. Tak to je hodně vtipný, ty kráso, tak to jsem fakt jako nevěděl. Dobrý, já vůbec reálně ale nevím, jakou si dám teda postavu, protože hele, mi se celkem líbí tenhle ten. Abych se přiznal, tahle postava se mi celkem líbí, takže toho si asi dám. Ne, já to tak koukám, že to je asi taková jedna z těch postav, která asi, jo, já si ji dám. Je to přijde jako celkem jako zajímavý cápek. Nicméně, tuhletu hru, lidi, ještě bych na začátek chtěl říct, že tuhletu hru přesně budu dneska streamovat na Twitchi, dole v popisku videjka máte odkaz, budu dneska streamovat v 6 hodin večer a budu tam streamovat jakoby můj druhý účet, takže vlastně budu tam hrát jako docela dlouho, takže
určitě, pokud se chcete na to přijít podívat, tak určitě přijďte, budu vás o tom ještě informovat na komunitě, ale dneska večer na můj Twitch přijďte, máte ho v popisku videjka, v 18.00 tam budu, takže přijďte. Takže, nemusíme to vrhnout, můžeme si tady dát samozřejmě online hru, anebo si samozřejmě můžeme dát offline hru, já si dám online hru, protože jsem celkem zvědavej, co to jako v podstatě jako by bude, podle mě mi to hodí nějakou session s nějakýma jakoby jinýma lidma, ale... dáme si spíš asi offline hru, když tak potom zkusíme na tom streamu večer. A jdeme to, takže teď se nám tady teda načítá první level a máme tady další cutscénu. No doubt this is the work of the evil arch Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you. Prostě a jednoduše nám tady teďko řekli, že momentálně teda je nějaký zrovna ten nájezd těch Illagerů na nějaký to město. Takže my momentálně teda musíme jít ochránit, jakožto jako takovej ten válečník, tak musíme jít momentálně ochránit ty villagery. Takže jdeme se do toho vrnout a jdeme teda momentálně teda do města. Mě teda celkem zajímá, můžu třeba takhle do města, do baraku nemůžu, koukám, co je celkem škoda. Nemůžu to takhle oběhnout, třeba jestli je nějaký bonus, vypadá spíš, že nic ani vůbec jako není, což je škoda. Ale dobrý, jdeme dál, tady máme konečně teda prvního zombíka. Takže docela jako fajn, můžu to ovládat VASDčkem, nemůžu, což je úplně špatný, mi to hrozně štve. Kill the zombie, your sword is effective in close combat. Ok, zombíka jsme teda ale zabili, tady můžeme zabít teda dalšího zombíka, můžete si všimnout, že on ovládá i teda i zombíky. Vlastně všechny monstra, co jsou v podstatě, tak vlastně všechny ovládá, jo. Úplně totálně všechny ovládá. Je to docela zajímavý, ty kráso. Wow, docela zajímavý útoky, abych se přiznal. Ty, hele, ne že ne, ale prostě mě to, ta hra už mě teďko hrozně baví, protože to vypadá fakt jako luxusně. Vypadá to fakt suprově, jak takhle prostě můžete chodit a bojovat a všechno možný. Máme tady dokonce nějaký teda šípy, to tady můžu asi teda střílit po tom skeletonovi, dobrý, dobře, porazili jsme skeletona, ačko nevím, jestli mám jít dolů nebo nahoru, počkej, dej, vím, že když dám M-ko, tak můžeme se podat na mapu, jasně. OK. Něco tady? Ne, tady je taková nějaký maják tady, OK. No ale jdeme dál. Musíme zachránit villagery, musíme se rychle o ně postarat. Tahle pán, další. Hodil jsem po něm rychle šíp, ale já to tady budu spíš asi zabíjet tímhletím stylem, že momentálně teda k němu vždycky přijdu a spíš do něj nějakhle fláknu, protože ono je to takový jako lepší, přece jenom nevíte, jak dlouho vám vydržejí ty šípy. Jo, jestli za chvilku potom třeba dostanete nějaký jiný nebo ne, ale spíš si myslím, že asi spíš ne. Jinak za každého teda vypadá to, že skoro za každého monstra. O, už tady máme pana Illagera, dobře. Za každého většinou dostanete nějaký emeraldy, za který si potom budete moci kupovat prostě vylepšení lepší. Tady máme teda nějaký. O, chleba, ok. A další šípy mám, nice. Tak to je fajn. Kam tečko? Možná tady si. Ne, tam už se najdem. Musíme se teda dostat dolů. Musíme se dostat dolů, tak to tam bude celkem v pohodě, si myslím. Prostě doma já nemusím ani klikat, mi stačí, když prostě budu držet myš. Půjdeme tady sem, jsme na nějakým tom nádvoří, tady máme teda nějakou sochu villagera. Vypadá to hustě. Pozor, co se děje? Hele, to je on! To je on! Survive the ambush, počkej, máme teda přežít momentálně teda nájezd na mě, jo? Dobře. O, dobře, je to bylo v pohodě. Se mě ani nedotkli. Dobře, máme level up. Enchant po... Počkej, můžeme enchantovat? Enchant gear. Select an item of your gear that you want to enchant. Ok, takže můžeme enchantovat, tím pádem budeme mít na 100% asi víc potom jako největší damage nebo něco takového. Select an enchant. Stunning, looting, leeching. Počkej, o co go je tady v tomhletom? Chance for trigger. Increase chance na looting a mob max health. Já si dám tohleto. Ať máme více věcí z toho. Dokonce můžu ho enchantovat i ten look. OK, tak dáme si rapid fire možná, attack speed nebo pushback. Chance for... Ha, já dám ten attack speed, jo. Ha, já už nemám další. Já jsem myslel, že můžu jenom... můžu oboje dvoje, tak nemůžu evidentně, což je škoda. Mapa, jasně, už jsme tady, už máme tady zase
Illagery, počkej, proč jsme sakra získali firework? K čemu to je, hej? Máme 46 range damage, jasně, že nám to přidává prostě damage, jakože to, že budeme mít větší damage, chápu. Hele, tady máme, jo počkej, tady use the artifact, pomocí jedničky. Počkej, já to možná nemám přiřazený lidi, já se budu muset bohužel asi přiřadit. Počkej, nebo takhle, já vám stačí na to kliknout? O, takhle. Počkej, co? Tak trošku jako chápu, jako proč jsem to sakra měl užívat, no tak to je to zvláštní. OK, tamhle máme skeletona, dobrý den pane. Další skeleton tady, ale já ho takhle radši zabiju tím a tím systémem, to je takový jednodušší. Jak se mám dostat tady na druhou stranu? To by mě celkem reálně zajímalo. Já bych to třeba jako rád sebral, počkej, tak dáme si jedničku. A nemůžu to sebrat, tak to je docela dost takový naprd. Tak to teda reálně nevím, jak mám tu čestku sebrat. Lidi, tak pokud to víte, napište do komentářů, budu moc rád za každou radu. Protože tyhle ty secret česty teda jsem ještě jako nějak jako na to nepřišel, jak to mám sebrat. Když tak potom to asi někdy potom si seberu zpětně, chápeme se. Wow, ale abych se přiznal, tak se mi i ten svět líbí, vypadá prostě suprově. Teď co to tady máme? Nebude tady nějaký bonus, ale vypadá to, že spíš tady jako, ne, teda jako nic není. No, já jsem si myslel, že tady bude nějaký bonus, ale nevypadá to na to. Což je škoda. A dobrý, jdem dál. Jdeme dál. Je zvláštní, že jak tady prostě máte tu mlhu, ne? Prostě nemůžete se dostat dál, že máte prostě přímo vymezenou cestu, kudy můžete jít. Já mám jít nahoru, ale já půjdu právě sem. Já jsem si myslel, že tady bude nějaký bonus, ale evidentně tady vůbec nic není. Což je velká škoda teda. Není náhodou něco tady. Říkajte mi, že tady nebude žádný bonus lidi. Úplně na potajomky, víš co, jako prostě na tajňačku, že by tady byl schovaný, ale nic tady fakt není, to je pe škoda. Fakt je to velká škoda, tak jo, hele, co tady máme na tohoto kliknout a máme Victory. Takže my jsme udělali teda první misi. A rovnou mi řečkou teda portuje do mýho kempu. OK. Máme teda, OK, Davis, mám tady chest opened 0, aha, no. Tak nic, no, hele, tady máme dokonce nějakou čestku, která se nám teďko otevře. Otevři se. Vážně jsem dostal fishing rod. Dobře, to bych teda rádi vůbec jako nečekal, ale dobře. Tady máme dokonce možnost si prostě testovat prostě jak velký máme damage a podobně, to je docela taky hustý, abych se přiznal. Vypadá dobře, no nicméně tohoto lidi, abyste věděli, tak tohoto je náš camp, jo počkej. Wow, tak tohoto je teda celá mapa, jo. Coming soon Island Realms. Wow, vypadá to fakt jako velký. Vypadá to fakt jako, že to je velký. Dobře, jdeme se teda kouknout na další misi. Jdeme se kouknout na něco dalšího. Select mission tady můžeme dát. Tak to je vlastně to, co jsem tady předtím viděl. Nová mise. Select tady si můžeme dokonce dávat větší to obtížnost. Kdyby náhodou prostě nám to přišlo prostě nějak moc lehký, chápeme se. Takže klikneme teda na Creeper Woods, dáme si teda easy, protože momentálně teda nic v tuto chvíli jako není možný. A dáme start mission, nebo není možný, jakoby pro nás jako není možný. Takže máme tady teda lesíky, kde teda evidentně budou už i creeperové, takže to bude sranda, bude to vybuchovat. A hlavně koukám, že oni tady teda uvěznili nějaký villagery. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands. Find the caravan and stop the illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends. No jasný, takže máme teda prostě zastavit illagery a zachránit prostě nějaký ten camp. Nebo chápeme se, prostě ten camp, karavan, sorry, karavan, tady to sloví. Free the villager, prostě máme zachránit villagera, jdem se o to lidi pořádně vrhnout. Mám TNTčko na sobě, vážně? Proč mám na sobě TNTčko, sakra? Trošku zvláštní,
OK, ale tak nebudem to řešit, mám na sebe TNTčko, takže nevím, jako co s ním dánečko mám jako dělat. Můžu jít tady dolů? Nebo je tady náhodou nějaký bonus? Jestli tady konečně bude nějaký bonus, tak to bude fakt jako super. Vypadá to, že ne. Můžu nějak otáčet tu mapu? Mně přijde, že to vůbec otáčet ten pohled. Že takhle jako prostě nemůžu ani hledat tím pádem jako žádný ty. Žádný ty čestky, aspoň mi to teda tak přijde, bo já jako nevím, já se radši podívám. Hele, tak nemůžeme to otáčet, tak to je jako fakt zvláštní. Ale nevadí, už má těch zombíků, kolik jich tu je. Ale jako v pohodě, jo, jako co si budem. Jo, takhle můžu házet TNTčka. Tak to je hustý. Takový damage jsem jim dal, no tak to ne. Hele, jablíčko si vezmu, díky. Parádička. Takže mi se teda dávám úplně jako s přehledem, což jako já jsem na to jako docela jako jsem rád, teda abych se přiznal. Další jabko, to bude podle mě taky na HPčka, že jsem získal regeneraci. To je docela dobré. Tak, vyhni se. Ty kráso, kolik těch skeletonů tady ale je. To už se mi moc jako nelíbí, ty kráso. To už není moc dobré, takže budeme asi střílet. Pojď, trv se. Dobrý, je po něm. Dobrý, ty kráso, dostali jsme tady všechny ty skeletony. Ajajaj, jo, tak pozor, tak to nejsou všechny. Já si vezmu poťák. Dobrý, nějaká čestka. Čestku jsme získali, lidi. Potřebujeme zachránit toho villagera, jo. Já ho teda zachráním za chviličku, já tady tohoto postřílím a... Dobrý. Zachránili jsme villagera. Je velmi rád a zmizel, dobře. Takže máme se teď dostat někam jinam, jenom já se kouknu, jestli jsem to tady teda objevil asi nějak jako všechno. Asi vypadá to, že jsem objevil úplně totálně všechno tady tudy. Jenom koukneme radši tady dozadu, co tady máme? Emeraldíky, tak jo, tak to beru. No a máme teda najít nějaký ten karavan, OK. To podle mě nebude problém. Co máme tady? Teď koukám, že se to nějak teď začíná rozdvojovat a máme... se někam teda jinam ještě kouknout, že to tady jako vypadá, že to docela jako je velká jako zóna, což je docela fajn, že to není jako jenom prostě... jenom jedna cesta, chápeme se, jo? To je docela jako dobrý, že jako máte prostě různé cestičky, to se mi celkem jako líbí. Kouknu se radši ještě sem takhle tady dolů. No jo, hele, je tady taky bonus. A dokonce čestka, paráda! Děkuji. Hunter's Armor jsme získali nějaký. Tak, já se na to rovnou kouknu, můžu si to teda equipnout a máme teda větší armor a můžu mít tady nějaký artefakt, což je teda, rybářský prut, chápeme se. Dělej, znič to, tak. Radši se ještě koukneme, kam můžu jít momentálně teda tady tudy, jestli tady třeba, dáme, to je taky ten bonus, tak to ještě taky vezmem. Díky. A co je tady? Teď se nám něco otevřelo, lidi. To kam se můžeme dostat? To co je? Creepy Crypt level unlocked. Ajaj. Nějaký level se mi lidi odemknul tím kvůli tomu, že jsem tady momentálně teda šel za tím bonusem. Nice. To se mi podařilo. Čestka. Wow. Tak lidi, to jsem reálně nečekal, že tady dokonce můžete takovýhle prostě bonusy prostě najednou najít. Wow, počkej, taková... No to je celá krypta takováhle, to je prostě bonusová zóna nějaká, bonusová lokace. Sakra, tak tohle jsem vůbec nečekal. Tohle jsem vůbec nečekal. Mám level up, parada. Ty kráso, to vypadá hodně jako zajímavě, teda bych se přiznal. Tohle to vypadá fakt dobře. Tak, nice. Tady vidím na to, že půjdeme ještě tady do těch dvou zón a to asi bude možná tady toto všechno asi v té zóně. No uvidíme. Vypadá teda zatím teda tak na to jako. Tady máme nějaký vepřový, jsme z toho dostali. Ukáž, jasný, jdeme správně. Správným směrem jdeme, lidi, to je to nejhlavnější.
Tak, to si vezmeme, díky, tak jo, tady se nám to teda taky všechno celý udělalo, takže jdeme zase zpátky. Náhodou, ne, tam nic není, já zase myslím, že tam náhodou něco není. Tak, půjdem sem. Ukaž tu zónu, tyjo, to vypadá celá jako velká zóna tohleto. Teď se ty zombáky vezmem. O další čestka zase. Možná nějaký lepší meč jsem dostal, nebo něco takového, nebo já nevím. Tady vám dám TNTčko, užijte si ho. Ukaž, co jsem dostal. O, lepší armor mám tady nějaký. Wow, to vypadá hodně dobře. O, a my jsme se dostali úplně totálně někam jinam. Aha. Tak to je hodně hustý, že se takhle prostě můžete tím dungeonem dostat úplně totálně někam jinam. To je hodně hustý, vidíte, kam jsem se dostal? Wow, mega. OK. Tak, teda jdeme pokračovat prostě dál. Tady pomaličku zabijeme tyhle ty zombíky. Je zabijo, tak. A mám jít, můžu jít teďko dvěma směry. Mám jít teda, koukám, že momentálně teda tamhle nahoru, ale já se jdu kouknu ještě momentálně teďko sem. Jestli tam teda momentálně teda jako něco není, jako jo, by mě celkem reálně jako zajímalo. Či už na to, furt jsou tady teda zombíci, jo, takže o což dej prostě nějaký bonus ještě bude. Já si myslím, že asi jo. Jo, vidíte, kam až to vede prostě. Tady teda momentálně teda nic není. A nebo maximálně prostě dostaneme aspoň XP, jo. To se taky většinou teda hodí, jako co si budem. Jo, ale tady velká čestka. Dobrý den. To těch emeraldů, kolik tady vypadlo, tak to je fakt jako dobrý. Tak, vrátíme se teda zpátky a půjdeme už teda konečně po té cestě. Po který bychom teda jako měli jít, že jo, chápeme se. A můžu dávat takovýhle takovýhle bouncy, takovýhle skoky tady dokonce jsem se naučil. Ale tamhle už je první creeper. Čum teda jej, jdem po něm. Nice, zabil jsem ho na jeden hit, tak to bych jsem celkem jako nečekal, jakože ho takhle dáme jako jednoduše. Dobrý, hele, já půjdu ještě radši tady nahoru. Vypadá to, že když půjdeme tady teďko touhletou cestičkou, tak tam taky bude ještě nějaký bonus. To je hrozný, kolik těch bonusů tady takhle jako je, to je šílený. Bych nečekal, že mi to furt neustále bude takhle svádět někam jinam. Tak, vezme si tu čestku, tak. Oh, nice. Mi to teďko přidalo bonus, jakože mám strenčku, ty kráso, hustý. Vy tam možná teďko jako nevidíte, že tam mám momentálně teda moji kameru, jo. Ale hodilo mi to prostě jako poťák. Hustý, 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 tady jsou teda creepři. Nic víc? Nic víc. OK, tak to je celkem jako škoda, že úplně taková zbytečná cesta. Hold, co se dá jako dělat? No ale jdeme teda dál, takže máme tady zase dalšího creepera. OK, další čestka. Zase nějaký looting získali jsme zase z trenčku. Máme tady dokonce nějakou krávu, kterou taky můžeme zabít. A tady máme dokonce už nějakýho maga. OK, ale zabijeme kravičku. Dobrý, díky za jídlo. A další kravička. Pardon, no, prostě zabijím krávy, no. Ale Illager, dobrý den. Ajaj, už tady nás se zhukujou Illageri. Ale Illageri jsou teda celkem jako jednoduchý, takže je to v pohodě, celkem. Tady vezmeme si i tuhle tu ovečku, dobrý. Koukám, že tady mě to taky dokonce může někam zavést, možná tady bude nějaký bonus. Vypadá to, že tady teda není vůbec nic, což je teda celkem škoda. A tak. Nevadí vůbec. Tak a pane Illagere, dobrý den. Zabijeme v pohodě. Tak, já jsem se teďko chtěl kouknout do inventáře, boha. Běžte do háje, o, co to sakra bylo? To byla nějaká zmutovaná kráva, ne? Mně to teda vzpomínáte, teda jako přišlo. Že to byl možná ten čaroděj, že nechal zmutovat ty kráso, to je hodně zajímavý. Koukám, že si náhodou si nemůžu vzít nějaký lepší armor, koukám, že nemůžu, ale můžu si... Se koukám vždycky. Můžu si voenchantovat meč. Ale teda nemůžu na tohoto, takže si voenchantujeme aspoň tohleto. Dám si teda ten rapid fire, jak jsem chtěl předtím. Tak, dobrý, tak jdeme teda na toho Illagera dalšího. Dobrý, kravičku, tak. Ještě jednu krávu a jdem dál. Ne, to tady pozabíjet pořádně. To je ten čaroděj, ne? Ne, ne, to ani, možná ani nevím. Možná to byl čaroděj, možná to nebyl čaroděj. Hele, mám tady konečně pavouka. Na jednu ránu jsem dal pavouka, takže úplně v pohodě. Úplně v klidu. Vůbec nevěděl. Vůbec nevěděl. Tak.
Wow. To vypadá hodně hustě. Musím říct, ta scenérie té hry vypadá prostě luxusně, jak je to zasazení do toho Minecraftu. Tak se mi to strašně líbí, hej. Strašně se mi to líbí, vypadá to fakt suprově. Ale další skeleton. Teda skeleton spider. Co tady jako dělal? No to už je ale podle mě finálová zóna. Že už možná po tady po něčem, už asi nejspíš jako prostě půjdeme do finále. Možná tady bude ještě nějaký boss. To bude muset zjistit. Pane spidere, podobí, dobrý. Půjde v klidu, dobrý, tak tady to máme. My si můžeme dostat tady někam nahoru, vykašlu se na ně, prostě jdeme tady tudy. A nevím, kam teď momentálně teda dojdem, jo? Teď je bude taky karavan asi. Měli jsme se dostat momentálně teda celou dobu sem, jo lidi. Takže úplně v pohodě. Už jsme tady. Kde jsou ty villageři, který máme zachránit? Mě celkem zajímalo ty kráso, dělej, umři, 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 umři. Ok, já už jsem tady po nich chtěl vystřelit čípem, ale nevadí. Dobrý, tohoto vyznič. Ty krásy, tady to začíná bouchat nějak, tady to začíná bouchat. Oh nice, čestka. Paráda. Tak, já si počkejte chvilku, já si to tady, no tak ne, já jsem si myslel, že budu tady moci si dát pauzu a jo, za chviličku už by měl být konec levelu, to tak vypadá. Vypadá to na to tak. Víte, tady tím směrem máme jít stále, ale tady pod, pane skele, to nevypadněte. Já už půjdu asi, jo, již tady bude bonus. To je jasný úplně. Tady prostě něco bude, no. Vidíte, aspoň to TNTčko tady je. Takže berem TNTčko a jdeme teda když tak na bose, já si myslím, že tam bude boss asi určitě. Jdem ho porazit. Už jsme tady. Tak se ukáž. Já tím nic jo. On to jako ještě dál pokračuje, on ten level je strašně dlouhý lidi. Se když tak lidi omlouvám, pokud to videjko bude trošičku delší než jako normálně. Ale je to fakt jako dlouhý teda, abych se přiznal. Jako mě to nevadí, jo, mě ta hra baví, jako abych se přiznal, mě to fakt baví. Ale jenom aby to nevadil vám, hej. Tak, zabo, nice. Regenerace, ty, kam až jdeme, do nějakého pavoučího dungeonu, ne? Aspoň to teda na to jako vypadá. Tak. Česku jsme si hezky před chviličkou vzali, takže paráda, oh, nice. Tady si vezmeme tyhle ty bonusy. Emeraldíky si vezmeme, no jasný. Tady máme taky další emeraldy, to je úplná parádička. Koukám, že tady možná jestli náhodou nebyl další dungeon. To je úplně na prd lidi, já jsem možná jeden dungeon minul. Jdem teda do toho dungeonu ještě. No je. Jde to? Oh, supplies, oh. Získal jsem bonus, tak to není dungeon, to je jako takovýhle bonus, to je prostě jen barák otevřený, takže můžete získat takovýhle bonusy tady, když prostě občas to najdete. To je hodně hustý. A hele, tady máme nějaký prase s čestkou. To co je? Ježíš Maria. Počkej, my jsme získali nějakou sekerku, kterou 13 až 20, 10 až 16, počkej, když toho to má větší damage. Ale když to budu chtít voenchantovat, tak můžu nebo ne? WTF, tak to je celkem nějaký zvláštní, nějaký divný, že prostě můžete jenom některé věci prostě si enchantovat a pak to nemůžete jako zničit. To je fakt zvláštní. No dobrý, jak to nebudeme ale řešit. Free the villagers, ok, už jsme teda konečně u toho, kam jsme se měli momentálně teda jako dostat. Máme teda osvobodit těch 5 villagerů z karavanu. Což bude úplně podle mě jako jednoduchý, jo, tady máme prvního. Tady bude někde druhý. Tady máme pana Illagera, dobrý den, další level up, parádička. Enchant point zase můžu si dát. Dobrý, další je osvobozen. Kolik jich na mě jde, ty krása, dávám dobrý damage, teďko mě přijde. Docela hodně dobrý. Já půjdu teď jenom zachránit tady ty villagery, co jsou tady teda jako dole. Další TNTčko jsme získali. Tady si vezmi prosím tě tohle, tady zabít dalšího illagera.
Ty villageři prostě jakože jo, jsou šťastní. Je to top, ty kráso, ta hra mě tak baví, to je super. To je fakt super. Tady pojď villagere. Jedním flákancem z mojí sekerky nepřežiješ. Ah, supplies. Beru. Ještě musíme teda posledního a mělo by se nám to odemknout. A find the exit, paráda, takže už máme najít jenom exit a je to konec levelu. Takže parádička. Nejde zas tak dlouhý, jak jsem si teda myslel. Teda pokud tam teda ještě ten boss se neobjeví, že jo. Tak, teď pořádně zabijem. Já tady dám radši to TNTčko, dobrý. Paráda. Protože jako docela to tam jako na mě chtěli zkoušet, abych se přiznal. Nečekal jsem něco takovýhleho. Teď máme ještě tu ten pot. Můžeme krásně nějaký zničit. Tak. A jdeme dál. Co to je dole? To je nějaký velký zase zombák. Ty kráso, těch zombáků, kolik tady je. To si děláte legraci, ne, kolik jich tu je, hej. Ale jako zvládám je úplně v pohodě, jo. Úplně na pohodu je zvládám. Jo, speed poťák. Hustý, hustý, hustý. Co ta zóna, jak to vypadá? Ty kráso, já už jsem si myslel, že bude konec a ta zóna je prostě tak šíleně obří, to je šílený. Já už na to lidi jebu asi, prostě půjdeme momentálně teda k tomu exitu. A nebo teda aspoň jako doufám, že se k tomu exitu jako dostanu, protože ne, že ne, tady teda těch skeletonů a spiderů a vlastně všeho možného je tady strašně moc. Je to teda docela jakože šílený, tady vám dám TNTčku, tak si ho prosím vás vemte. Ty kráso, tady je to docela jako jelo tečko, abych se přiznal. Potřebuju teda asi ten heal, ale dobrý. Tak a tamhle by měl být teda snad exit, yes. Teda, až teda jako za těma illagerama, no. A dobrý, wow. Ta láva tam vypadá perfektně. A dobrý den. Dobrý den, teď to už není moc bezpečný. Není to moc bezpečný, radši jdeme do toho exitu a máme victory. Paráda, takže zachránili jsme villagery, vracíme se teda zpátky do toho kempu. A máme level 4, takže super, zároveň teda můžeme si otevřít nějakou zase čestku bonusovou. Získali jsme Dead Cap Mushroom, jako super, nevím k čemu to jako použiju. Jo, je to teda greatly increase attack and movement speed, jo, jako já ho mám, no ale jo, ten je lepší, chápu. OK, OK. No jsme lidi, já to tady dneska ukončím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ho hoďte like a uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího pokračování s Minecraft Dungeons. Tak zatím, čus.